Útulek pro bezdomovce rozdává použité matrace. Proč si čteš v rubrice zdarma, Homere? Nikdy tam nemají nic dobrýho. Proboha! Co jsi našel? Trambolínu! Trambambolínu! Tak co teda? Prosím tě, hlavně už nenos domů žádný starý perle! Nemáš šanci, ta trampolína je moje. Hele, ta voda není zadarmo. Krasty, jsem to já. Ty chceš tu trampolínu? Jo, plásneme si. Dobře, pojď se mnou, je tamhle. Co já si s ním všecko za svou kariéru užil, ale teď už tě mi držkopády končím. Takže si ji můžu vzít zdarma? Jo, je celička tvoje. Ty seš můj hodnej pejsánek, víš, že jo? Ahoj. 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 Ty bláho! No to se mi snad zdá. Tati, to je senzace. Já snad začnu věřit, že jsi opravdu můj otec. Koukněte se na mě. Tohle se nikdy nenavažím. Já tady snad mluvím svatbu. Mně se to moc nelíbí. Máš, je to úžasný tělocvik, zdvojnásobí mou výkonnost a byla zdarma. Vážně je to bezpečné? Naprosto. A to je teprve začátek. Mám pár ohromných plánů. Wow, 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 wow. Oto, jsi v pořádku? Jo, jen mi hoď zpátky rameno. Au, díky, kámo. Hej, teď jsem byl na řadě já. Au, moje ruka. Jo, kousal jsem se do jazyka. Každým skokem jsme blíže k Bohu. Chyť mě, Bože, chyť mě. Co jsme provedli, že nás Bůh strestal? Sebe se ptej. Neskákejte po mně, jsem zraněný. Děti, jakmile se zraníte, jděte stranou, ať mohou skákat ostatní. Homere, tohle je příšerné. Dobrá, dobrá, dám to do pořádku. Opatrně. Říkala jsem ti, že to není dobrý nápad. No dobrá, dobrá, tak se ty trampolíny zbavím. Hej, Krusty, vezu ti zpátky tu. Jenom hezky pokračuj v jízdě. Tak a je to. Poslední rozloučení s Madame Trampolínou, jo, už je konečně pryč. Kdyby to bylo v kresleném filmu, tak by se ten útes teď ulomil. Mám žíze. Teď ti ukážu, Madame Trampolino. Dobrá, pro tentokrát si vyhrála, ale jednoho krásného dne zrezavíš. Zrezneš, povídám! Tati, tati, opravdu se jí chceš zbavit? Mm-hmm. Sleduj. Zámek na kolo. Teď se otoč a budem počítat do tří. Jedna, dvě, tři. No, raději do pěti. Fajn, o postel už mám postaráno.